Po polečasem 0-3 nakonec vítězili hosté poměru 0-4. Když jejich branky dávali ve 24. minutě Koželov Josef, ve 38. minutě Fousek Adam a ve 39. minutě Potočný Roman, to byl stav první půle. A v 85. minutě na konečný stav upravil hráč číslo 24 Divíšek Josef. Takže vám přejeme brněnskému mužstvu postupu, přejeme jim, ať dojdou v poháru co nejdál, ať se jim podaří návrat do Fortuna ligy, jak jestli z prvního místa nebo z baráže. Děkujeme rozhodčím za odvedený precizní výkon a vám divákům děkuji za početnou návštěvu a byli bychom rádi, kdybyste ji ve větším počtu chodili na naše mistrovské utkání, kdy dnešní zápas sledovalo něco přes 1000 diváků. Takže u mikrofonu už mám nejlepšího hráče hosti, pana Fouska Adama, cenu předává hlavní pořadatel, pan Semánek Vojta. Pojďme. Adame, dneska povinné vítězství v poháru. Tvůj přímý kop, precizně provedený. Jak jsi hodnotil dnešní utkání? Jo, tak ze začátku určitě bylo to takový oba jednom gólu a pak, když jsme to protrhli v té 20. minutě, tak to tam nasypalo 3 góly do poločasu a myslím, že hostující tým, nebo potažmo domácí, určitě byl nepříjemným soupeřem, kousal a děkujeme jim tady za to, že jsme si tady mohli zahrát a ať se jim daří a v divizi dojdou co nejdál nejlíp jako dalšímu postupu. Jak byste daleko chtěli v Molka podojit, teďka vám, jestli se nemělím, tak vás čeká Líšeň nebo Vyškov, vítěz poháru, z toho utkání? Já netuším, jak to je nalosovaný, ale tak v poháru dojít co nejdál, že samozřejmě kam to půjde a uvidíme, na co to bude stačit. No. Dneska jste nechali doma nejlepšího střelce jako Vařeznička. Byl to záměr, nebo se mu nechtělo nadsetit? Ne, tak Kubar stál ne volno, ale trénoval individuálně nebo se zbytkem týmu, takže trenéři to vyhodně letěli takhle, aby jsme my hráči, jako co jsme neměli takový vytížení, aby jsme dneska dostali tu minutáž. A takže takhle bylo to trenérové rozhodnutí. Takže díky vám za hovor a jdete po hru co nejdál a hlavně ten vysněný postup do Fortuna ligy. Děkuji, mějte se hezky, na shledanou. Pojď. Teď mikrofonu nejlepší hráč domácí, hráč číslo 9, Zbronek Martin. Cenu předává rovněž hlavní pořadatel dnešního utkání, pan Zemánek Vojta. A to dnešní nesmí, ale Martin, ne? Dej. Ne. Martine, nastoupili jste do utkání asi se snahou potrápit druholigový celek. V začátku jste měl šanci, když netrefil prázdnou bránu po špatném odkopu golmana, pak zastřelil tyčku. Jak jsi viděl výkon celku v tomto pohárovém utkání? Tak myslím si, že na kvalitu soupeře jsme odvedli, myslím si, že bojovný výkon a snažili jsme se, ale bohužel nevyšlo. Soupeř byl lepší. Přesto v té bojovnosti si myslím, že jste odvedli poctivý výkon. Bohužel ten rozdíl 2-3, když Brno ještě hrálo loni Fortuna ligu. A i když nenastoupilo v největší sestavě, ten rozdíl prostě tam vidět byl.
Určitě soupeři chyběl ještě jejich nejlepší střelec Kuba Řezníček a i přesto jsme na ně ani smysl neměli, ale my jsme si zápas užili a myslím si, že to bylo hlavní. A ještě hlavnější je, že tady přišlo tolik diváků, takže děkuju vám moc. Taky děkuju za rozhovor a se daří v příštím mistrovském utkání. Já už mám tady asistenta hostů pana Tomáše Poláka, jestli se všichni pamatujete jako výborného fotbalistu, který působil i ve Zbrojovce Brno. Tomáši, tak jak se ti líbilo na Vsetíně a jak bys hodnotil dnešní pohárové utkání? Dobrý den. Já teda musím říct, že jsem tady dlouho nebyl a jsem rád, že ten areál se zlepšuje. Jsem nadšený z toho, kolik přišlo diváků dneska, i když to počasí bylo šílené. Myslím si, že viděli dobrý fotbal. Po dlouhé době, asi po 20 letech, jsem viděl Martina Zbranka. Viděl jsem jeho syna, který řekl bych, že má kariéru na šlápou hodně dobře a dneska jsem mě líbil z domácího týmu nejvíc. Takže přeju tady Vsetíňákům, ať se vám daří, ať postoupíte do lidí, ať zkvétá mládež tady, ať se máte fotbal dělat dobře. Tomáši, asi váš jednoznačný cíl je postup do Fortuna ligy. Jak bys hodnotil zatím těch prvních 6 kol, co jste hráli ve druhé lize? Jak ty zápasy se vám hrají, jaký ty soupeři jsou? No tak druhá liga není jednoduchá soutěž, to jsme věděli. Zatím ty naše výsledky možná před, nebo ty naše výkony nejsou takové, jaké bychom chtěli, ale výsledkově se nám to teď daří zvládat, hlavně v poslední době, takže já věřím, že to nezakřiknám. A hlavně věřím, že ta naše výkonnost půjde nahoru a že ty utkání budeme zvládat ještě líp. Tak jo, ať se vám daří, ať jich poháru dojde co nejdál a ať se uvidíme v první lize. Už mám tady asistenta domácího mužstva pana Zbranka Martina. Určitě má radost, že syn byl vyhlášen nejlepším hráčem utkání. Jak bys, Martina, zhodnotil dnešní zápas? Dnešní zápas bych zhodnotil tak, že jsme ho vlastně měli za odměnu, připravovali jsme se na něj poctivě. Ty zápasy, co jsme teď odehráli zpětně, vlastně 2 pohárové, 3 divizní jsme všechny vyhráli a dneska jsme si to přišli užít. Škoda, že to počasí nevyšlo, ale i tak děkujeme početné skupině fanoušků, že nás přišli podpořit. Přesto si myslím, že aspoň byste jeden gol dali, tam nějaké ty šance byly, je to škoda. Určitě bychom si zasloužili za to, jak trénujeme, vlastně skoro 4x týdně jezdíme na zápas, tak aspoň jeden gol před tolika diváky bychom si zasloužili, zazvonila píčka, ale myslím si, že když budou chodit na divizní utkání, kde samozřejmě máme daleko větší převahu a válcujeme soupeře, tak ty góly přijdou tam a tam je to důležitější než dneska v tom poháru. Tak jo, díky za hodnocení, ať se daří.